Ahoj, já jsem Roman Staša a pojďte si se mnou připravit skvělou marinádu na vepřovou krkovici, kterou podle mě všichni milujeme. Jdeme na to. Prosím vás, je to úplně jednoduchý, ale musíte samozřejmě vychytat to koření. To je úplný základ, protože když tu krkovici potom ochutnáte, tak fakt všechny ty chutě, které tam jsou, musíte cítit. Samozřejmě sůl, dejte ji na hrubo. To je úplně jednoduché, jenom si to tady posunete, jo? A rovnou to budu marinovat přímo v tom a potom si to krásně, úplně obyčejně rukama prohážu. Pepř, úplně to samý, zase na max. Tak a jdeme na koření jako takový. Rozhodně tam patří sušený česnek, vůbec nešetřete, jo? V tomto případě tymián. Na to vepřový je super dávat tymián, protože je výrazný, jo? Ale nepřežeňte to úplně, ať to nepřehluší úplně chuť toho masa. A jdeme do petržele. A teď, aby tam něco krásně křuplo, tak použijte tuhletu francouzskou hořčici, protože už je namarinovaná, už je krásně jemná, takže normálně ji tam hoďte celkem dost. A obyčejný olej. Tohle absolutně zbožňuji, použijte svoje ruce. Vůbec neřešte, že budete špinaví. Normálně to krásně takhle prohažte. Proč tuhle tu hořčici? Zrovna, protože dívejte se, jak to krásně vypadá. Trošičku ochutnáme úplně malinko, protože tam máme vepřový maso. Nechte to marinovat úplně chvilinku, ten vepř nepotřebuje moc a hodíme to na grill. Krkovici grillujte cca 4 minuty z každé strany. Avokádo, mnohem lepší chuť.